kapitola 8, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupce 2, 4, 6, 8. Tak, aby se nám nepletly řádky se sloupci, nyní si procvičíme sloupce. Sloupec 2, modrá barva, toto by byl sloupec 1, toto je sloupec 2, od zhora dolů. Sloupec 4, toto je sloupec 4. 6, sloupec 6 a ještě sloupec 8. Toto je sloupec 8. Takže barvičky si vyberte sami, ale důležité vymalovat správné sloupce.